Ani na první skoku oba koně udělali chybu. Víte, že ta nervozita těch jistů a těch koní je, nese sebou ty chyby. Takže to zjistili jednoznačně je Michal Blahovský. Tady máme druhé zastavení a ještě poslední možnost, jak se koná tento skok, aby byla hezky hodnocena. Takže třetí hloučení bohužel diskvalifikuje souhladu s pravidly jezdecké federace ze soutěže. Takže tedy do hloučení postupuje Michal Lahovský.